No a já ještě další informaci, jak pro diváky, tak pro jezdce. Parkour začíná pro jezdce tehdy, když pozdraví rozhodčí. Pokud nepozdraví, když rozhodčí není zvoněno a jezdec nebude vlastně puštěn do startu, ubíhá mu stále čas, je tedy potřeba, a je to slušnost na všech závodech, zastavit, uvést koně do klidu, pozdravit po rozhodčí, teprve potom může zaznít zvonec opravňující ke startu. No a